Ahoj, tak já vás tady vítám, mé jméno je Venca a tentokrát si zahrajeme hru Vlak. Tato hra byla vytvořena panem Miroslavem Němečkem a já jsem ji hrál jako malej, tak jsem se rozhodl, že bych ji mohl i natočit. Já doufám, že se vám toto video bude líbit a dneska si dáme pár kol. No, tak jdem do toho. Já jsem tu hru hrál jako malej, no, ale byla to jako super hra, musím uznat. Na to, že byla vytvořena, myslím, roku 1998. A mám takový tušení, tak je to hodně dobrá hra. Po každém kole dají jsou vždycky kódy a to já budu moc dobře využít, protože vždycky, abych nemusel točit úplně od začátku, tak ty kódy se budou hodit. To potom můžete kdykoliv zmáknout F4, napsat si kód a hodí vás to do toho kola, do kterého chcete. Jinak točím to programem, počkej, no teď nevím, jak se přesně jmenuje, ale já vám ho, když tak vám napíšu do popisku, jak se ten program jmenuje. Tak a budeme pokračovat. Jinak v pozadí hraje hudba, tak doufám, že to nějak nikomu nevadí. A no, my se pustíme asi dál, dáme asi 15 kola a pak to ukončím, aby jich to nemusel pak moc dlouho renderovat, protože, no, to je úplně jedno. Některý kola v těch jsou potom puzzly a tam některý třeba ani, některý se třeba hodně dlouho dělají, protože člověk musí dávat pozor. Jinak tahle hra sama o sobě má 50 kol. Pokud byste chtěli někdo do posledního kola, tak napište story heslo a budete tam. To je asi jediný heslo, co si pamatuju. Jinak si ostatní nepamatuju. Oh my god. Sakra. No nic, tak si uděláme ještě jedno kolečko. Tady jsme měli další kolo. Tak, ale tady máme krovičky. Vážně nevím, co mám do tyhle hry říkat. Jak říkám, prostě moje dětská hra, prostě já. Někteří lidi si na to snad i vzpomenou. Tahle hra podle mě si to zaslouží a tak a je to hodně dobrá hra. Jinak vydal jsem jako svoje první video informačku, tak pokud budete chtít, tak se na ní podívejte. A my si tady teda užijeme zbytek hry.
Dáme si ještě pár kol. Jinak, tuhle hru jsem hrál na MS-DOSu. Teďko mám Windowsovou verzi, protože Windowsová verze je. Tak vám ji když tak hodím do popisku videa ke stažení. Jsou tam i další hry ke stažení, jako například Mravenci, což si myslím, že musíte znát. Jinak tato Windows verze byla vytvořena v programu Petr. Mám takový tušení. Občas se může stát, že ji nabourám a pojedeme znovu, ale tuhle tu hru jako samo o sobě jsem ji dokázal dohrát do 5 hodin. Prostě 5 hodin jsem toho seděl a dohrál jsem to. Ano, můžete si říct, jsem blázen, proč sedím 5 hodin u takovýhle hry, která není zase taky graficky udělaná, ale prostě já tuhle tu hru mám rád, no. A s tím už nikdo nic nezmění. Dřív to hrála i máma. A, no. Super. A jinak nějaký informace o mně. Ve skutečnosti se jmenuji Václav, je mi 16 let. A další věci tady nebudu rozebírat. Možná se časem něco dozvíte, ale nechci předbíhat. A teď už během Let's Play bych chtěl říct, že děkuju za každý like, odběr a koment. Protože já nechci dělat dlouhý závěry, jako někteří to dělají. Prostě a jednoduše vám tohle řeknu teď. Abych video potom ukončil, aby by se tady nemuseli sedět jako tupci. Tak snad nám to takhle bude vyhovovat. Tak a budeme dát teda dál. Tak, už tady máme 8. kolo. Nebo scénu, neboli úroveň. To je úplně jedno a musím říct, že to zatím odsypá. Točím zatím 8 minut. A docela to dává i smysl. 8 minut točím, jsme v 8. úrovni. No super. Jinak zatím takhle budu dát některé asi méně náročné hry, protože nemám na to ještě stroj, ale časem budu pořizovat novou grafiku i procesor a teda kompletně celý počítač. Plánuju do něj hodit nejspíš nějakou GTX-ku kvůli CUDA jádrům, aby se dalo lépe renderovat. A nějaký Intel procesor. Jak říkám, Intel a Nvidia je hodně dobrá kombinace. Jinak procesory AMDčko, ty teďka v téhle době zrovna topí docela dost. A čeká se, až vyjdou nový procesory Zen. Aby, no prostě do Zenu, no Zen teďka nevím, jak to s ním vypadá, protože sleduju to, ale ne pořád. A doufám, že Zen aspoň něco předvede od AMDčka. Tak a teď se pustíme do dalšího kola. Tak budeme pokračovat postupně dál. Jak říkám, tuhle hru si můžete zahrát, je to ke stažení zdarma.
A musím uznat, že je to hodně dobrá hra. To samé moje další první hry, který jsem hrál, je Far Cry 1 a Need for Speed Underground 1. Jediné, co mě štve u Far Cry 1, nebo ale ne u Far Cry 1, ale u dalších Far Cry dílech, je to, že dali, prostě už tam není Jack a nenavazuje to na sebe. To se mi tam fakt moc nelíbí u těch nových dílů. Dvojka je taky fajn, jakože má malárii a zasekávají se zbraně, to už v dalších dílech vážně nebylo. A jinak jednička je myslím asi jediná z té série, která jela na CryEngineu, nejsem si tím jistý, ale mám takové tušení, že to tak je. No, takže už se blížíme pomalu ke konci videa dnešnímu. Samozřejmě doufám, že se vám tohle video bude líbit. Asi to není nic přeborného, to vím, ale doufám, že to aspoň trošku pobaví. Tak další dveřka se nám otevřely. A jdeme do dalšího kola. Tady doporučuju nejdřív vyzvednout auta, protože potom se to nedá. Takže snad se mi to povede, ne na poprvý. Doufejme. Tady je to trošku... No prostě musíte jet po svý stopě, protože jinak to nedáte. A vidíte, právě teď jsem to podělal prostě. Tak to dáme znovu, no. A sakra, teď jsem koukal mimo. A zase to dopadlo kompletně stejně, já zase jsem nikam naboural. Hold, tady musíte dávat bacha, jinak to nejde. Tak si vrátíme znovu a tentokrát už bychom to měli zvládnout. Jak vidíte, tak je to tady vypočítaný přesně, milimetr na milimetr. Tak a teď už se mi to snad povede. Doufejme. Takže jsme vyjeli. A teď budeme brát krabičky. No jo. Je to docela dobrá hra. Co je nazbyt? Ale když člověk přemýšlí o tom, co bylo, tak je to docela dobrý. Člověk se nemusel dřív o nic starat, když byl menší. A mohl dělat bordel. A čím starší člověk je, tím ten bordel dělá míň. Bohužel. Ale to je úplně něco jiného. Budeme se bavit spíše o hře. Jak vidíte, tak hrajeme za, hrajeme za vláček prostě. Který sbírá krávy, stromy, žirafy, diamanty, auta, jablka, dorty, balony a tak dále a tak dále. Teď se bereme pány balónky, protože se budou hodit. To musíte se sbírat úplně všechno, co tady je. Kromě zdí. Samozřejmě.
Tak, tady se sbírají budíky, to je jedno z bonusových kol, který se dá jednoduše sebrat. Nebo odehrát. No, doufám, že to takhle půjde docela dobře, když budu točit. Jinak točím to se sluchátkama SteelSeries Siberia V2. Časem uvažuju o koupi SteelSeries Siberia V3 Prism. Tak a my si dáme poslední kolo. Tohle to kolo je docela... nevím jestli složitý. Ale když jsem si ho hrál já, tak... tím mi to docela nešlo. Tak snad se to povede tentokrát. Pokusím se toho sezbírat co nejvíc. A potom budu sbírat, potom zase musím vrátit pro dvě věci, což takový problém zase není, takže. Sakra, já jsem to zmáčkl moc pozdě. Takže si to dáme od začátku, dáme si repete. No, doufám, že to takhle příště nedopadne. Protože by to asi nebylo milý moc. Jo, tak si bude hrajeme celé kolo. Ani nevím, co mám povídat. Doufám, že vás bavilo se na tohle i koukat. A myslím si na to, že to je skoro 20-minutový video. Že to je docela dobrý. Tak pojedeme dál. No je ten, to takovýhle princip hry je docela podobný hadovi si myslím. No, podle mě je tohle to hodně dobrý princip. Já jsem to asi měl vzít trošku jinak, protože a jednoduše. Teď to nabůrám. Já jsem si tím 100% jistý. Tak pojedeme znovu, protože jsem udělal jednu chybu, o který jsem vědom, takže to uděláme trošku jinak. Protože tyhle cty potřebuju takhle se sbírat. Tak si tady uděláme takhle ještě jednu otočku. A potom když to se sbíráme, tak bychom měli teoreticky se dostat Ivan. A doufám, že to půjde i prakticky. No, snad jsem tady řekl nějaký věci, co by vás i o téhle hře mohly zajímat. A vypadá to, že se možná i ven dostaneme, ale kdo ví, kdo ví. Tak přesně na chlup nám to vyšlo.
Tak já bych se s tímhle s tím s váma rozloučil. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. A zatím, čau!